Čau lidičky, tady je Myšlen Gamer a dneska budeme hrát nějaký koloběžky, ale to je takový ty na ruce, ale nevím. Jo, takže nemůžem, tak dám vík. Jak to dělám? Já nevím, jak to dělám, protože to dělám na ovladači. Máš tam nějaký tlačítka? Nevím jak. Já to potřebuji návod. Návod? Ty taky? YouTube? Co? Xbox? Tak to ne. Ono se to dokonce seká. No, a to je konec. Ty vole. Tak to jsem hrál na počítači, že to hrál na můj ovladač docela. Jak se dělá skok? Já musím dát návod. Tak já to radši hrát na mojí myši. Tak těžký, jakože na ovladači. Dokonce na Xbox, ani nemám Xbox. Ale přál bych sem. Takže. Jo, tak to ještě lepší, než jsem si čekal. Tady skok. A ještě, jo, čísla dělají ty triky. Ty vogy. To bylo hustý. Já nevím, co ani dělám, lidi. Rails? Trošku. Ty fuky. To já to hraju poprvé, lidi. A on se to seká dokonce, mám Wi-Fi. Počkej, Windows. Mám? Pokračovat. Se tak seká, on se nevadí, lidi. Ty vogy, co to bylo? Udělám to ještě jednou. Až zaskákám, wow. Co to bylo? Co? Co se to děje? Já nevím, co dělám. Jak mám jít ven? Saменku. Teď já chci zkusit tu rampu. Seká, ty. Odpočíme tam. Trošku tam. Jedu. Ne. A to bylo hustý, jak se jelo na to téčko, jak se to jmenuje.
Rovně, pojď. 6. Ty co? Co to? Jsem zpátky. Fajn, já budu dělat ty zmáčknu 6, já zmáčknu 1. Ale i 2. Já zmáčknu 2. To je moje oblíbená. Takže to je moje oblíbené číslo. Aha, tak se nic neudělal. Co? Umřel jsem. To něco dělám. Počkej, to bude hustý. Lidi, koukejte! Wow. Teďka jdu obráceně. Boom. A boom. A boom. Takový směr, ale to nevadí. 3. Já ani nevím, co to bylo. Já mačkám bilion. Nebilion. Ty fogy. Ty jo. Počkej. To mám jít ven. Oh no. Počkej, jedu. Já jedu. Nejde. Jo. Tam je něco. Jo, to půjdeme nahoru. Lidičky, půjdeme nahoru. Tak stoj. Fogy, au. Ty vogy, ani nevím, co mačkám. Mačkám bilion věci. Já jsem měl obráceně. Ty jo. Počkej, stůj! Jedeme nahoru. Já se dělám. Počkej, tady je ten super rampa. Aují. Já se říkám lidičky, jo, takže... Ne, já jsem neskákala, to nevadí, udělám příští video. Ale co tuhle rampu, počkej, taky příští video. Všechno, co řeknu, to je příští video. Co? Já nevím jak. Aha, já jsem mačkal to, co? What? Jedu? Počkej, jedu tam. Hoja! Já ani nevím, co to bylo, takže... Počkej, já chci na to skočit. Oh yeah. 6. Co jo? Tak jdeme, otočím, jedu. Ty vogy, co? Půjdeme pryč. Pojedeme prostě pryč. Když to půjde. Ne, nejde. Kdyby jsem hrál Skate 3, tak by bylo hustý. No já nemám Skate 3, Eriku. Počkej, já jsem ještě tady nebyl. Au. To je náš cíl, ale nám to tady půjde.
Půjdeme skateovat, koloběžkovat navždy. Já se sekám. Ne, já jsem umřel. Co? Já mačkám písmenka místo těch čísel. A jsou co? To je 6. Oh yeah. Teďka 7. A co 8? 9. 0. Tohle. Tohle. Takže i tohle. Ale moje nejlepší bude ta 6. Huja! A tentokrát jsem to dal. I got a rabbit ticket town. Kdyby existovalo jeden hra, kdyby tam bylo jenom koloběžky, ale kdyby to udělal Scott Holland, který vymyslel Five Nights at Freddy's, to by bylo hustý. What? Já ani nevím, jak to děláme, mačkáme nám dom čísla. Co? Svoboda! Oh no. A zpátky? Jo. Ale letišky, to bude konec. Když udělám hustý trik, to bude konec. Ne, to nebyl hustý trik. Já udělám něco hustýho. Obráceně. Bar spin. Zastaví. To přeskočím. Ne. A tohle přeskočím. Tak to už bylo hustý. Lidičky, pokud se vám to líbilo, dejte like, odběr a to vše. Čau.